synchronizujte se s vyhlídkou. Už je to tady. Já miluji věže. Náš gang se jmenuje Věže a já lezu na věž. Tohle je nejvíc Assassin's Creed hra ze všech Assassin's Creed her. Jsou tady asasinace, je tady lezení na věže, tady je všechno. Proč to nevyleze po téhle tyči až úplně nahoru? To nechápu, čo mám doma zimom rýávky. Actual chills. To si děláš píču! Jak mu to takhle uklouznulo? No to je pičus, to jsem neviděl. No ten to jumpoval, ale je šílený, že teda jako trefil. Poslední to seno. Každopádně děkuji. Do prdele, jak to dal? A za hodiny zábavy.